Takže zdar lidi u nové informačky, tu je Slajku nebo Kovy. A jsem tu u zbytčující zprávy o budoucnosti Samsungu. Tak vidíte, mám ho tady. Ale asi se to mnohem ukázalo, nevím, prostě technikou vzalo jak něco. Jsem to prostě asi v 8 jsem to vyp, prostě jsem to normálně vyp. A toho jsem tam, a teď jsem se chtěl zapnout, tam jsem volal se screenerem na tom speaku, chtěl jsem se ho zapnout, zapl jsem ho a udělal mi to přesně tohle. Vidíte. Jak vidíte, jak mám tam chybu. Když někdo bude vědět, co s tím je, prosím, ozvěte se, tak moc potřebuju. Děkuju za informaci a všechno, co tam je napsáno, bude v popisku videa. Takže čus u dalších videí, možná s Samsungu, možná ne.